Já bych vás chtěl pozdravit samozřejmě jménem Státního pozemkového úřadu a trošku, abych to osvětlil, protože nejsem před takovýmhle složením publika nějak zvyklý hovořit, tak pokud budu něco říkat moc polopaticky tomu, kdo tomu víc rozumí nebo je odborník, tak se dopředu omlouvám za sebe. Ten, kdo o tom neví třeba nic o Státním pozemkovém úřadě a v Ukrajině, co děláme, tak aby to mělo nějakou souvislost. Mluvíme o půdě a mluvíme o krajině, tak já, abych to z našeho hlediska, protože mým zaměstnáním je už 27. rok, vedu nymburskou pobočku. Dneska je to pobočka Státního pozemkového úřadu, dřív to byly pozemkové úřady okresní, ještě dřív to byly od 91. referáty okresních úřadů, takže od toho roku 1990, víceméně díky zákonu o půdě, 229, díky zákonu o pozemkových úpravách a díky zákonu o Státním pozemkovém úřadě z roku 2012 je ta naše činnost legislativně upravena. Tak já jenom, abych vás seznámil s tím, co to Státní pozemkový úřad je a co ty pobočky vlastně dělají. Státní pozemkový úřad jako takový vznik v roce 2013 díky zákonu 503, kdy došlo k sloučení pozemkových úřadů a pozemkového fondu. Pozemkové úřady se zabývaly ze začátku po roce 1990 především restitucemi zemědělského majetku a tak nějak od 95. pozemkovými úpravami, zatímco pozemkový fond spravoval státní půdu a státní nemovitosti. Sloučením těchto dvou institucí vznikl Státní pozemkový úřad, zřizovatelem je Ministerstvo zemědělství. Struktura Státního pozemkového úřadu je taková, že vede to celé ústředí, které má husinecké sídlo, k tomu je 14 krajských pozemkových úřadů a k těm 14 krajským pozemkovým úřadům každý ten krajský pozemkový úřad má své pobočky, které jsou převážně působnosti jednoho okresu, ale můžou být taky působnosti dvou nebo tří okresů, podle toho, jak se to slučovalo. Tak zrovna ta naše nymburská pobočka má působnost na okrese Nymburk a Praha Východ. Vlastně hlavní tou činností jsou ty pozemkové úpravy. Ty pozemkové úpravy jsou upraveny v zákoně o pozemkových úpravách a abych se tak nějak jednoduše, o co tam jde, tak se prostorově a funkčně uspořádávají pozemky, tak aby bylo nebo došlo nebo mohlo docházet k jejich efektivnímu využívání a samozřejmě s tím spojený doplnění těch protierozních, protipovodňových opatření, případně zvýšení té ekologické stability, tak aby se ta krajina nějakým způsobem dostala do lepšího stavu, než v současné době je. Tím, že já působím zrovna na okrese Nymburk a Praha Východ, tak jsou to poměrně velmi intenzivně zemědělské obdělávané pozemky a je tady poměrně vysoký zornění. Hodně se toho rozoralo a hodně lesů se zlikvidovalo, hodně rybníků se zavezlo. Takže my po těch pozemkových úpravách se snažíme aspoň nějakým způsobem do té přírody vrátit nějaké té ekologické prvky, případně samozřejmě zvýšit tu retenční schopnost té krajiny a samozřejmě ochranu proti erozní, ochranu půdy, plus ochranu teda samozřejmě taky protipovodňovou, čili ochranu majetku lidí. Pozemkové úpravy jako takové se dělají ve veřejném zájmu, což je velice důležité, protože v tom případě je možné je financovat z veřejných peněz. Těch zdrojů financování je několik. Hlavním zdrojem financování je program rozvoje venkova v současné době. Takže samozřejmě je to veřejná pokladní správa, to znamená státní peníze. A nikde teda není stanoveno, že ty realizace musíme jenom dělat my, jako musí dělat ty pobočky. Samozřejmě někde je možnost, že si to obce dělají sami
a že si sami získají nějaký peníze, ať už z programu životního prostředí nebo z protipovodňového konta, nebo i z programu rozvoje venkova, a trošku nám jakoby pomůžou v tom, v našem okrese nebo v našich dvou okresech se to stalo v jednom případě. Ale je to dobrý, protože my potom nemáme tolik starostí s tím všecko realizovat, protože to ani nestíháme. My jsme teda, vidíte, co jsme zatím udělali v té krajině, ono to bylo hodně rychlé, já to vrátím, tak jsme za těch necelých 20 let, co děláme pozemkové úpravy, protože předtím jsme dělali především ty restituce zemědělského majetku, 68 polních cest, 38 prvků úzesu a vodohospodářská opatření asi na 5 hektarech. Takže v rychlosti, já vám to nechci tady celý číst, ale ty brožurky jsou na intranetu Státního pozemkového úřadu, to znamená, jaké jsou cíle pozemkových úprav a že to je samozřejmě ochrana půdy, ochrana vody, obnovení struktury, čili tyhle ty věci si myslím, jsou všeobecně známé a není problém je kdekoliv si přečíst, tak o nich tolik mluvit nebudu. Takhle vám to ukážu, ta prezentace bude také k dispozici samozřejmě na intranetu našem nebo i na možná stránkách muzea, takže máte tu možnost. Já teda význam pozemkových úprav pro obce, to tady asi ani nebudu prezentovat, ale samozřejmě příjem obcí je daň z nemovitosti, to znamená i daň z pozemků, takže potažmo přes finanční úřad se tyhle peníze vracejí, takže dát do pořádku pozemky v obci je i z tohohle toho hlediska velice důležité. Význam pozemkových úprav pro vlastníky pozemků, to je taky jedna z věcí. My ty úpravy vlastně děláme pro ty vlastníky a pro ty hospodáře. A vidíte, že je tam třeba, já jsem zvýraznil aspoň z těch všech možných výhod, které to má, tak možnost reálného rozdělení spoluvlastnictví. To znamená, že ty sourozenci se můžou rozdělit v pozemkové úpravě a dostane každý svůj pozemek a nebudou v nějakým podílovým spoluvlastnictví. Samozřejmě nejde dělit společné jmění manželů, to nám zákon nedovoluje. Po pozemkových úpravách, tím, že všechny pozemky jsou po pozemkové úpravě přístupné, tak se zvyšuje samozřejmě jejich tržní cena, což nám zase trošku dělá problém u těch větších hospodářů, kteří také nakupují pozemky, tak někdy s tím tolik nesouhlasili, aby my jsme tam ty pozemkové úpravy dělali právě proto, že se jim zvýší ta tržní cena těch pozemků a pak je kupují dráž. Ještě jednu nevýhodu pro ty hospodáře to má, je to, že po pozemkové úpravě vlastně zmizejí původní čísla pozemků, změní se předmět, ten pozemek se přesune někam jinam. To znamená, že padají všechny nájemní smlouvy. Takže je nutné po pozemkové úpravě si sjednat nové nájemní smlouvy a samozřejmě už bývají i za vyšší ceny, než byly ty původní a třeba s kratší výpovědní lhůtou. Takže tolik jenom ještě zase teda pro vlastníky, význam pro katastr nemovitostí, samozřejmě víte, co je to digitální katastrální mapa, když se podíváte do mapy, dáte si tam letecký snímek, přesně vidíte, kde ten pozemek máte, zatímco při původní zjednodušené evidenci před pozemkovou úpravou jste to neměli možnost ani dohledat kolikrát. Jinak každý vlastník má po pozemkové úpravě ještě možnost si požádat o vytyčení svých pozemků, je to také zdarma, dělá se to jednou, někdo to chce třeba hned po té pozemkové úpravě, někdo později. Aby jsme se dostali k tomu procesu těch pozemkových úprav a nezdržoval jsem zbytečně, tak takhle ten probíhá ten průběh té pozemkové úpravy v těchto bodech, jak jsou tady, a když řeknu tato projekční část, trvá přibližně 4 až 5 let. Čili je to proces dlouhodobý. Ta pozemková úprava se zahajuje. My ji zahajujeme z 90% na základě žádosti vlastníků pozemků. A když přesáhne
výměra katastrálního území nebo té zemědělské půdy v katastrálním území 50%, když požádá už tolik vlastníků, že ta, je to víc jak polovina té výměry, tak jsme ze zákona povinni tu pozemkovou úpravu zpracovat. Dělá se to líp, když v tom katastru je zájem o tu úpravu, než když využijeme nějakých jiných metod, to znamená možnost sami to zahájit, třeba z nějakého důvodu protierozní nebo protipovodňové ochrany, anebo když je to vyvolaný nějakým stavebníkem liniové stavby. U nás v okrese to byla výstavba dálnice D11, která nám vyvolala vlastně zpracování 6 katastrálních území směrem od Poděbrad na Hradec Králové, tak jsme tam dělali pozemkové úpravy, protože se tam postavila dálnice a ty zemědělci nemohli přes tu liniovou stavbu doprava a doleva, tak jsme tam dělali pozemkové úpravy. Když takhle vemu ten proces v rychlosti, čili když zahájíme, jsem říkal, přípravné práce, musíme si oběhnout ten katastr, zjistit, co, kde a jak, jaká bude přibližná velikost té zpracovávané plochy, abychom mohli vyhlásit výběrové řízení. Všecko podléhá zákonu o veřejných zakázkách, čili vyhlásíme výběrové řízení, vybereme zpracovatele, projektanta, který nám tu úpravu bude dělat, svoláme úvodní jednání, to má taky nějaké své důležité věci, kdy je potřeba zvolit sbor zástupců, připravit místo, nechat odsouhlasit, odhlasovat místo, odkud se budou měřit průměrná vzdálenost pozemků. A takové věci po úvodním jednání se vypracuje. Nárokový list každému vlastníkovi, ten si odsouhlasí, když to sedí. Vypracuje se plán společných zařízení, protože zase nevím, jak do jaké míry víte, o co jde, tak já to říkám jednoduše, plán společných zařízení je takový územní plán zemědělské krajiny. Pokud je zpracovaný územní plán v okolí, je to podkladem pro ten plán společných zařízení, pokud není, tak je podkladem pro zpracování územního plánu náš plán společných zařízení. Je to vlastně kostra hlavních a vedlejších polních cest, tak aby ta krajina se stala prostupnou pro toho člověka, tak aby se zajistilo teda zpřístupnění těch pozemků. Je to nějaké vrácení do té krajiny těch vodních nádrží, nějaké to zadržení té vody v krajině, samozřejmě k tomu i ta nějaká výsadba, ať už liniových zelení nebo biocenter. Když ten plán máme zpracovaný, tak se do něj umístějí nové pozemky každému vlastníkovi. Proto to trvá tak dlouho, protože ty vlastníci by nám ten nový návrh měli zase odsouhlasit, s nimi se o tom diskutuje. Až se dostaneme do nějakého souhlasu, v našem případě u těch 630 pozemkových úprav, které už máme zapsané, jsme se vždycky dostali se souhlasem až nad 90%. Takže s tím žádné problémy nebyly, ani žádné odvolání. Prakticky jsme měli 2 odvolání všude, které byly potvrzeny. No a když to je odsouhlasené všecko, ten návrh s každým tím vlastníkem, a je to teda nějakým způsobem daný dohromady, tak my vydáváme ve správním řízení první rozhodnutí, které se nazývá schválení návrhu. A pokud k němu není odvolání, protože tam je možné se odvolat k našemu ústředí, když by ten vlastník s něčím nesouhlasil, tak to ústředí to přešetří, projedná, když tam to odvolání není. My do půl roku jsme povinni vydat druhé rozhodnutí, mezi tím se musí vypracovat nová digitální katastrální mapa, odsouhlasit na katastru a vydáváme druhé rozhodnutí. To už jsme na konci těch 4-5 let. A to druhé rozhodnutí je vlastně jenom o zápisu do katastru nemovitostí nových pozemků, čímž se stanou ty vlastníci. To už se jenom technicky překlopí vlastně ta digitální katastrální mapa s těma popisnýma údajema do katastru nemovitostí. Takhle je zjednodušeně proces pozemkových úprav. Když vám to ukážu na tom obrázku dole, jak to tam vidíte, tak tohle je před pozemkovou úpravou, konkrétně v obci Kněžice.
jednoho soukromého vlastníka. Vidíte, kolik těch pozemků přibližně měl? Že to jsou desítky a po pozemkové úpravě vidíte, že mu tam zbylo 5-6 takových bloků, kde na nich může hospodařit. Zrovna je to teda soukromně hospodařící rolník. Samozřejmě ty nové pozemky se do té mapy umisťují podle kritérií. Jedno základní hlavní kritérium je cena pozemku, aby ten vlastník tu cenu pozemku, kterou měl v tom nároku, dostal přibližně v tom návrhu znova. Druhým tím kritériem je výměra, ta se může lišit do 10%, a třetím kritériem je ta vzdálenost průměrná. Ta se může lišit u těch nových pozemků do 20%. Ty kritéria můžeme porušit, ale vždy jenom se souhlasem toho vlastníka. Takže sami prakticky si tam nemůžeme dělat nic a všechno je to potřeba dopředu projednat a s tím vlastníkem dát dohromady. Takže vidíte, že po té pozemkové úpravě je to pro toho vlastníka poměrně velmi to, ty pozemky výhodné a že mají větší výměru, lepší tvar vzhledem k obdělávání a tak podobně. Poskočíme dál, jestli to bude. Teď nám tam vypadla jedna mapa, tak já to hodím ještě o kousek dál. Jak jsem tady povídal, tak tohle je ten plán společných zařízení. Vidíte ten návrh těch nových polních cest? Vidíte třeba návrh, teď jsem si zmáčk místo toho, vidíte třeba návrh suchého poldru tady, vidíte návrh nějakých biokoridorů, který procházejí tou krajinou a spojují nějaký ty biocentra nebo ty prvky, návrh nějakého moxadu s nějakým biocentrem a tady kolem rybníka zase biokoridor nějaký, aby zase ta krajina se stala prostupná i nejen pro ty lidi, ale také pro ty živočichy. Takže to je ta základ v tom plánu společných zařízení. Jednou z výhod pozemkových úprav je taky, že vyvádíme vlastně z obce tu zemědělskou dopravu. Když to vidíte na té mapě, tak tady je zemědělský závod, akciovka, která hospodaří. A přímo proti vlastně vratům akciovky jsou cesty, které vlastně dělají jeden takový oblouk vnitřní a pak takový oblouk větší. Takže veškerá ta doprava se může realizovat po těch nově vybudovaných cestách mimo tu obec a nezatěžujeme tu obec nějakým prachem nebo to, je to velice výhodné, i ty starostové si to takhle žádají. Tak já jenom, abyste si udělali takovej malinko obrázek o tom, co to stojí, nebo jak dlouho se to dělá, tak tohle jsou právě údaje k jedné pozemkové úpravě, která začala v roce 2008, 2012 byla ukončena zápisem do katastru nemovitostí. Vidíte, že cena návrhu je 5 milionů přibližně, že jsme tam prozatím vybudovali nějaké hlavní a vedlejší polní cesty, nějakou zeleň vysadili, zatím cenově ty realizace nás vyšly na 35 milionů. Takže to je jedno katastrální území a zdaleka tam není hotovo. Čili poměrně velký obnos peněz na to potřebujeme a je to napříč rezorty, ať už se jedná o zemědělství, nebo životní prostředí, nebo regionální rozvoj, protože pracujeme samozřejmě všechny ty cesty přes stavební povolení, veškeré projekční dokumentace zadáváme, archeologické průzkumy, čili všechno tohle to musíme absolvovat, čili je to proces složitý. Já toto trošku popoženu. Tak pak takhle vypadají ty cesty. Vidíte i ten původní stav, jak vypadal. Třeba já jsem tu vybral od každé cesty, které děláme několik, nebo jednu, nebo dvě, a vidíte i tu cenu. Ty asfaltky jsou dělané tak, že my jsme v Lipavské oblasti, samozřejmě všechny jsou drénované nebo s příkopem, s těma propustkama na těch nájezdech, na ty komunikace, na to napojení, aby
teda upravovali nejen vodní režim, ale nejen dopravu, ale i vodní režim. Takže to je ta prostupnost krajiny. Když se podíváte, tohle je zase třeba nějaká cementová stabilizace. Je tam řešen vodní odtok pomocí těch stružek příčnejch. Je to kolejová polní cesta, které využíváme poměrně hodně. Ta je drénovaná ve středu na rozdíl od těch původních cest asfaltových. Tohle to je penetrovaná cesta, vedlejší polní cesta. A ještě vám ukážu pár, tohle jsou kolejové cesty na Sovenicích. Těm vám pak pustím třeba video, tohle jsou travnaté cesty, které stavíme. Ty travnaté cesty jsou stejně tak drénované jako ty cesty. Jako ty cesty asfaltový nebo ty kolejový, vidíte, že tam ten vsakovací drén je taky, aby nedocházelo podmáčení a zničení té cesty, akorát místo toho asfaltu samozřejmě dole je vápníno, aby únosnost podloží byla taková, jakou potřebujeme u nás ve Vsetpařské oblasti. Štěrk a místo asfaltu je tam hlína smíchaná s pískem a zase ta speciální travní směs, zátěžová travní směs na tyhle ty travnaté cesty. Tady jsou ještě nějaké další travnaté cesty, které jsme udělali, jenom abyste to viděli. A tohle je, proč ty cesty děláme. Když tu řípu na podzim tahají z pole ty zemědělci, tak ta cesta dopadne většinou takhle. Takže proto děláme takový kvalitní asfaltky, který nás teda na kilometr stojí 5 milionů přibližně. Ty kolejovky nebo ty penetrované stojí o milion míň. Ty travnatý, který už nemají teda takovou únosnost jako ty, ani tu životnost a větší údržbu mají, tak nás zase stojí ještě o půl milionu míň. Čili to není tak veliký rozdíl. Většina těch starostů chce ty kvalitní cesty tak, aby se daly využít pro ty inlinisty, pro ty cyklisty, pro ty kočárky na venkově, aby se dostali do přírody a trošku se ta krajina zpřístupnila. Samozřejmě ty pěkné cesty nebo kvalitní cesty sebou nesou riziko, a to je ten odvoz odpadků někde podle lesa nebo někde po těch cestách. Ještě nám to vytýkali trochu myslivci, že děláme dobré cesty, že jim jezdí pytláci až do lesa, ale pytláka jsem nikdy neviděl jet po cestě vždycky v offroadu a vždycky někde přes pole. Že jo. Tohle je taky jedna ukázka toho, čemu se dají pozemkové úpravy využít. To je stará uvozová cesta v obci Dobšice, která sloužila jako černá skládka. My jsme ji trošku sasanovali, vyvezlo se to. Měli jsme poměrně velké množství deponie, když se stavěla dálnice D11, tak jsme to zavezli ještě kvalitní půdou a udělal se z toho takovej jakoby remízek. Takhle to vypadá, když se na to podíváme. Z toho letadla není to cesta, ale je to prostě jenom takový prvek v krajině, který díky tomu jsme trošku starostovi pomohli, protože měl z toho strach, že by tam mohla být nějaká ekologická zátěž. Takže i to pozemkové úpravy dělají. Tady jsem vám jen tak pro zajímavost, abyste viděli rozdíl mezi digitalizací katastru nemovitosti a pozemkovou úpravou. Tak při té pozemkové úpravě, jak jste viděli, vznikly krásné pozemky, které mají nějaký tvar, které jsou přístupné, které se dají obdělávat, zatímco při té digitalizaci katastru, kdy se vlastně promítnou obě mapy nová a stará na sebe, tak vznikají takovýhle tvary pozemků. Tohle je konkrétně písková lhota u Poděbrad, ale to vidíte i tady. To je pozemek, který prakticky nelze obdělávat tím tvarem, nejenom ten vysvícený. Takže tohle je rozdíl mezi digitalizací. V digitalizaci katastru nám vznikne těch pozemků vždycky minimálně jednou, dvakrát tolik, možná i třikrát. Zatímco to pozemkovou úpravou se ten počet pozemků a listů vlastnictví snižuje, čili ten katastr se zjednodušuje. A tohle jsem vám taky vybral. Jednu zajímavost, to je sídliště v Lysé nad Labem za nádražím, kdo to znáte. Takže to tam není vložený, to zelený. To je pozemek ve spoluvlastnictví několika vlastníků, které nebyli schopni se dohodnout. Tak to sídliště se prostě
rozstříhlo a ten pozemek se vynechal. To je skutečnost. Nevím, jak stavební úřad, ale takhle to tam je. To je vysloveně opravdu, kdybyste to rozstříhli a dali k sobě, tak máte projekt, ale prostě vlastník tam má kukuřici a tak nechtěl. No. My furt propagujeme to žít krajinou, tak takhle žijou krajinou v obci Podmoky teďko, což je taky moc hezký, nám se to taky líbí. A to je ono. Já bych skočil teda od toho, když jsem představil pozemkový úřad a trošku jsme se dostali k té prostupnosti krajiny, tak jsem víceméně mluvil jenom o cestách, protože to je takový hlavní. A skočíme trošku do té ekologie, trošku do té prostupnosti té krajiny pro ty zvířátka a pro ty živočichy. My to většinou, když o tom povídám studentům, tak se jich zeptám na to, co to je. Co to znamená to slůvko bio? Bio, takový hodně moderní slovo, kde ho využíváme ve všelijakých složeninách, tak samozřejmě se odpoví, že jo, já nevím, biomáslo, obecně biopotraviny, biokrmiva, čili obecně bioprodukty. Jak to vzniklo? Bio vzniklo z řeckého slova bios, což znamená život. Já vám tam teďko teda dám něco a na to samozřejmě navazují ty naše, ta prostupnost té krajiny pomocí těch biokoridorů, pomocí té liniové zeleně a pomocí těch biocenter, což vlastně zlepšuje po té pozemkové úpravě tu ekologickou stabilitu té krajiny. U nás teda, jak říkám, zrovna ten Nymburk a Praha východ je hodně intenzivní zemědělství, východ okresu a západ okresu Praha východ je typicky zelinářská a ranobrambrářská oblast, čili závlahy, tam ta půda dostává zabrat tím, že vlastně jsou na ní ne jedna úroda ročně, ale až 3-4 úrody, protože po raných bramborách už tam hned jde nějaký květák, potom tam jde nějaký zelí a na zimu už se tam seje cibule zimní, která přezimuje, nebo česnek. Takže to jsou takové věci, kde intenzivní zemědělství velice, velice rozvinuté a díky těm zelinářům a ranobramborářům se ta půda hodně vyčerpává. No a samozřejmě k tomu je úbytek dobytčích jednotek nebo vlastně úbytek hovězího dobytka v celých v obou okresech, takže se snižují stavy jak krav, tak trošku se nám možná zvýšily masní plemena, ale nedostává se hnůj, nepěstuje se vojtěžka. Čili to všechno souvisí jetel, že ty víceletý pícniny, které zlepšují tu kvalitu té půdy. Takže to prakticky končí tím, že zůstalo všude pět podniků, které mají krávy. Většinou je to kukuřice, stejně se to dělá, takže těch víceletých pícnin tam moc není a dochází trošku degradaci té půdní struktury. Tak my se snažíme aspoň nějakým způsobem tam tu zeleň trošku vrátit do té krajiny. Tak se zastavím u těch biocenter. My děláme dva takové způsoby zakládání těch biocenter. Jak vidíte, to jedno je lesnická výsadba taková, to jsou strojová výsadba malých sazeníček, vychází to tam víc jak sazenice na metr čtvereční, to znamená, je to v 10 000 na hektar těch sazenic, je to směs sazenic, vysadí se to, bohužel máme jenom 3letou údržbu možnost platit, poté to převádíme obci a obec se o to stará, takže o to ze stran obcí, o tyhle ty biocentra není takovej zájem, spíše zájem o ty biocentra, který děláme takovým tím zahradnickým způsobem jako zahrádku. Zase nám ekologové někdy vyčítají, že to nemá být park, ale že to má být pro tu přírodu, ale my musíme skloubit nějak i toho člověka, i tu přírodu, aby se trošku ta krajina vylepšila, aby nám tam bylo všem dobře.
Takže jako příklad jednoho z toho biocentra jsem vybral tady v Třebčicích na Praze Východ, kde je prakticky 98-95% zornění. Tam je neskutečný kolem Brázdimi, Třevčic, tam není nic, tam jsou, uvidíte, až vám ukážu nějaký ty biokoridory, tak to je pustá krajina, jenom orná půda. No, vidíte, kolik nás to stálo v roce 2003, dneska je to zarostlý, ale už je to po dvou údržbách. Pokud ta obec má na to někoho, tak třeba za to dřevo si to vysekají nebo to prořežou, ale někde na to nemají, tak jsou takový trošku s tím problémy. Jinak druhý způsob zakládání těch biocenter je tato zahradnická metoda, že se to sázejí se pochopitelně větší sazenice podle nějakého výsadbového plánu. Pak tam ta tříletá údržba stačí, protože my to předáme zase obci a ta obec s tím nemá takovou starost. Vidíte, že i ten výsadbový plán vypadá jinak. Teď jsem to zase přehodil. Vidíte výsadbový plán, kde už jsou jednotlivý stromy označený. Je to sázený v těch řadách tak, aby tam byla lehká údržba, aby tam ten malotraktor projel, aby nás to nějak nezatěžovalo, když se ta údržba dělá. A vidíte vlastně, že potom z loňské snímek asi už to biocentrum, už ty pruhy vlastně sázený, které byly vidět tadyhle, už vidět nejsou, že to vlastně zaroste krásně. Přitom se to sázelo ne na folii, ale na geotextilii a mulčovalo se to kůrou, takže to prakticky bylo takový bezúdržbový, takhle to vypadalo v roce 2014 letadla. Vidíte, že tam ještě trošku ty pruhy byly vidět, ale v současné době, že už to biocentrum je zarostlý. Proti tomu, jak to vypadalo v roce 2003, vidíte, že to byla holá orná půda, kde jsme to biocentrum založili, tohle Netřebice na Nymbursku. Tohle je taky využití, kam to biocentrum dám. My s tím máme někdy problém, protože územní systém ekologické stability nám dávají nějaké normy, kde ten biokoridor povede, kde bude nadregionální biokoridor, kde by bylo vhodné to biocentrum. A my třeba zrovna v tomto případě jsme vybrali jiné místo, je to takový roh pole, protože tady to není biocentrum, je to vlastně interakční prvek, je to malinký, je to hektarový. Asi, ale ten ostrý úhel toho pole, který se dost těžko obdělával, tady to vidíte v tom původním stavu, tak jsme ho využili k tomu, že se tam vysázelo takovýhle interakční prvek a společně s tím biokoridorem a vlastně potokem, který tek vedle už, tak to dneska dává docela dobrou plochu už, která může plnit tyhle ty funkce té zeleně trošku líp, než jenom samotný interakční prvek malej. Takže je to výběr toho místa. My se snažíme do toho biocentra dostat vodní prvek, aby jsme ho obohatili nějakým způsobem o tu vodní flóru a faunu. A samozřejmě, aby ta zvěř se měla kde napít a tak. Takže nejjednodušší způsob založení toho biocentra byly tyhle ty dvě, že tam ten potůček už nějaký byl, nebo potok i v tom předchozím. A my jsme to biocentrum vlastně, nebo ten interakční prvek, vysadili k tomu a tím jsme tam vlastně ten vodní prvek už měli. Jiný případ se nám stal třeba v Sovenicích, kde jsme zase dělali zahradnickou technikou výsadbu biocentra. Vidíte, že na tom leteckém snímku je to chvíli po výsadbě. Je nějaká původní zeleň, která tam byla, to bylo potřeba vyčistit, trošku dosadit. A je to bývalá těžební jáma, která se nacházela tady v tomto místě na hlínu, která se používala pro výrobu nepálených cihel. Takže tam byla poměrně velký dolík, ale bylo to na kopci. Je to na kopci, tak jsme přemýšleli, jak tam tu vodu do takového biocentra dostat, aby jsme to trošku
Ten projekt pomáhala agroprojektu zpracovávat nějaká studentka z České zemědělské univerzity. Ono se to tam hezky nakreslilo, ten vodní prvek, jako v té jámě. My jsme to teda vyčistili nějakým způsobem, zase to byla černá skládka, samozřejmě se tam vozil bordel z obce. Takže jsme tu původní část toho biocentra vyčistili. Dosadili jsme k tomu asi 2 hektary nové. Vidíte i, co nás to stálo, za kolik jsme to vysoutěžili. A aby jsme tam tu vodu dostali, tak vám to teď ukážu. Nasměrovali jsme u té nové části vysázené. Tady vidíte ten příkupek, takovej malý příkupek jsme si namalovali a udělali jsme svod vlastně po svodnici z té nově vysázené části do toho moksadního části toho biocentra. Vidíte nahoře, i na tom profilu je vidět, že jsme to trošku proškrábli, aby ta voda jako tekla, když bude jí víc, když jí bude hodně, aby se chytla do toho příkopu a natekla do té jímy, do té díry, potom těžebním prostoru vlastně, který tam zbyl, který my jsme vyčistili. Takže to biocentrum potom vypadá takhle z leteckého snímku, kolem jsou nově vybudované cesty a protože tady pak vidíte ten příkop záchytný, vlastně, který to svádí sem, tady je ta moksadní část toho biocentra, ale protože ty vody tam bylo furt málo, protože je to na kopci, tak jsme teda aspoň veškeré drény, které kolem vedly z těch kolejových cest a z těch asfaltek, svedli opět do toho moksadního části, do té díry a jehle se nám tam najednou ta voda, aspoň teda po část roku, pro většinou první, teď byly hodně suchý roky, takže koncem roku tam nic nebylo, ale minimálně vždycky po jaru, do konce června, někdy i část července tam nějaká voda se dostala, takže i tak se malinko to biocentrum o ten vodní prvek obohatilo. Takže to bylo na kopečku. Vidíte, že i dneska už je to poměrně hezky zarostlý, protože na podzim tam se nám povedlo dát aspoň lískový osechy, takže aspoň tam chodíme dneska na osechy. Tak. Dostáváme se k poslednímu typu biocentra, který jsme udělali a tam je opačný postup, než jsme dělali doteď, tam u těch, co jsem ukazoval. Tady to je vybudovaná nejdřív vodní nádrž a pak kolem vysázený biocentrum. Což jde udělat, pokud tam nějaké samozřejmě drény nebo aspoň nějaký potůček. Tady tam je ještě takový potůček z Lapolu, který chytá nějaký z povrchový vody z dálnice D11. Tak se nám tam povedlo vybudovat takovýhle něco přes hektar rybníček. Vidíte v tom plánu společného řízení, je ta plocha označená jako IP4, okolo je to biocentrum a ještě s nějakým biokoridorem, který k tomu biocentru navádí od jiného biokoridoru tu zvěst. Čili to je ta prostupnost vlastně té krajiny. To je takovej nejlepší způsob, jak tam tu vodu udržet v tom biocentru, když si ten rybníček můžete postavit, anebo když už nějaký potůček tam teče a k tomu to vysázíte. Takže jenom to je takový, vidíte, že i už to docela zarůstá okolo toho rybníčku a že už i zimní ptactvo vodní se tam stahovalo v loňském roce fotka. Takhle to vypadá z dronu nebo z rogala v současné době, v loňském letu. No a dostáváme se teda od těch biocenter k nějakým těm liniím. Já už to asi budu muset vzít trošku rychleji, že jo? Takže ty liniové výsadby, my říkáme, že těch linií děláme hodně. To znamená, jakákoliv ta cesta, jakýkoliv příkop, tak děláme linii kolem nějakou zelenou. Buď jednoduchý aleje, vidíte to v Dobšicích podle příkopu, anebo podle cest jednoduchá alej.
nebo obou strana, ale i my ty stromy sázíme většinou z jedné strany, pokud ty cesty jsou kolem těch 3 metrů, protože by nám to s těma strojema z jedné strany stejně, s těma širokýma mlátičkama, nebo s tím by nám to stejně zničili, tak to sázíme, ale sázíme to z jedné strany tak jenom kvůli tomu, aby stín padal na tu vozovku převážně a ne do toho pole, protože pak nám ty zemědělci říkají, že tam mají nižší úrodu a že je potřeba, že to tam nechtějí a takový. Takže klasický linie, klasický aleje. Tady vidíte trošku už složitější výsadby v zelenčí. Je několik třeba řad vedle sebe stromů nebo několik keřových. V Netřebicích třeba střídání vysokého patra stromového s nízkým patrem keřovým po 50 metrech a nebo doplnění vysokého patra nízkým patrem, protože v ten moment už ta liniová zeleň plní i funkci třeba větrolamu a chráníme teda i tu půdu proti nějaké větrné erozi z části, třeba ne tolik jako klasický větrolam, ale dostaneme se k tomu taky. Takže to vidíte, to jsou takový malinko složitější linie. Tady jsou ještě zase složitější linie, vidíte, že to už prakticky se dá s tím větrolamem ztotožnit, že ten větrolam by měl mít dvě, tři řady toho vyššího patra, k tomu doplněný nějaký to nižší, 1, 2 patra nízký, takže tohle jsou takový složitější výsadby a vidíte, že ty linie nemusí to být v řadách za sebou, jako je to vidět třeba tady v Žehuni, když jsme to sázeli, tak je vidět nízký patro a různě rozházený stromy. Prostě při té pozemkové úpravě, když tu půdu máme, státní a obecní, a můžeme ji využít k tomu, tak ji na to použijeme. Takže to je taková složitější výsadba. Pak vidíte, když to zaroste vlastně takováhle výsadba, tak vlastně už i ta liniová zeleň tvoří i pro tu zvěř vlastně funkční. Částečně funguje i jako ten biokoridor, pokud tam zrovna teda nejede traktor nebo něco jiného. Takže tohle je v Žehuni, tohle je biokoridor v Dubečnu, to vidíte, klasický biokoridor, má být 10-15 metrů široký, má tam být 4-5 řad, 6 řad, 8 řad stromů, plus keřové patro a hlavně by měl teda ten biokoridor propojovat nějaký dvě biocentra. Takže vidíte to tady, jak to v Dubečnu funguje, dneska už je to takhle zarostlý poměrně hodně. Tohle byl ještě snímek docela brzo po výsadbě. Takže aby jsme dali zarosti učinění biokoridoru. Tohle je taky zajímavý obrázek ze Žehuně. Tady je vidět, že ten biokoridor opravdu nemusí být jenom rovná čára nebo rovně jdoucí nebo stejně široký pruh zeleně, že vidíte ten původní stav, jak to pole bylo, a tak jsme ty biokoridory vlastně natáhli podle toho, jak to bylo, a různě široký, a v té krajině pak to vypadá daleko líp, než třeba jedna ta řada těch stromů, jakovýho toho klasického biokoridoru. Takže se to dá dělat i takovýmhle způsobem, aby to, tady to navádí zvěř na přechod přes tu dálnici. Zrovna, já to tam možná mám ještě z jiné strany. Takže jo, tady to pak vidíte, že vlastně to je různě široký, že se to rozšiřuje, stenčuje, jo, a že to navádí vlastně tu zvěř na to biocentrum tady u toho a na druhé straně vlastně je to propojení a ozelenění. Tak tohle je most zelený, stavěli dálnice, ale to ozelení už dělal pozemkový úřad, takže tohle je vlastně u těch biokoridorů. Tady pak vidíte, jak vypadá takový ten klasický biokoridor, tady to je v Brázdimi. A jak jsem vám říkal o té Brázdimi, to je ta Praha východ, tak vidíte, že v té krajině opravdu nic není, že tam je opravdu, my jsme byli rádi, že tam vůbec aspoň větrolama biokoridor můžeme udělat a malinko to rozseknout. Takže to jsou někdy takové věci i z hlediska Prahy východ, je to trošku napjatý s státní půdou, samozřejmě cenama pozemků. A pak vidíte, že vlastně v té krajině nic není a Brázdím. Kdo tam jedete okolo po dálnici, třeba směrem na Boleslav, tak si toho můžete všimnout. Vidíte teda, že ten biokoridor klasický
by měl mít 14, 15, ještě je tam metra půl, z každé strany 16 metrů ideálně. Že by měl mít 6, 8 sad stromů, 2, 3 sady, 4 sady, mezi tím občas i těch keřů, aby to prostě plnilo tu svoji funkci. Po třech letech převedeme obci a obec už se o to stará. Tak. Teď nám to už. Ještě jednou ty brázdímský biokoridory. Vidíte, že teda na konci aspoň nějaký remízek jsme našli, ke kterému jsme to natáhli, aby to tu funkci mělo. A tohle už jsme u těch větrolamů, vidíte, že ty větrolamy jsou uší. Tohle je opět v Brázdimi, zase vidíte tu krajinu okolo a vidíte cestu s větrolamem, který prostě je jediná zeleň, která tam je, čili to je stejně nedostačující, ale přeci jenom aspoň do té krajiny jsme něco dostali. Vidíte, jak by ten větrolam měl vypadat, že to jsou opravdu dvě sady nebo tři sady stromů a dvě sady těch keřů, takže tímhle tím způsobem, aby jsme si vysvětlili rozdíl mezi tím biokoridorem a tím větrolamem, tak vidíte, že ty větrolamy jsou takhle úzký. No, tohle je ještě jiný způsob výsadby, který jsme dělali kolem dálnice D11, a to je takový odhlučňovací pruh. Dálnice si vysadili jenom těleso dálnice a my jsme, i když je to na tom náspu, tak vidíte, vysokýma stromama se snažili směrem k těm obcím, které jsou tady, to vidíte třeba obec Sány, tak vidíte, že my tu výsadbu máme takhle podél té dálnice, ale to nemá ten význam jenom v tom odhlučnění. Dneska už teda jsou ty stromy vysoký, že už jsou nad tím náspem, takže už trošku tu funkci, ale samozřejmě to plní tu funkci, že ta zeleň vůbec se kolem té dálnice nějaká vysází, a když si vezmete, že jenom u nás v Nymburce je to 6 kilometrů, tak 6 kilometrů takového pruhu. Vidíte to, že to je 8-10 řad, někde ještě širší, jo. Takovýhle pruh zeleně podle nějaký takovýhle komunikace, která práší, je prostě něco do té krajiny ideálního, co tam patří a co malinko aspoň sníží ty negativní vlivy toho té liniové stavby, která tam stejně je, která tam asi musí být, takže na druhou stranu vlastně my jako pozemkový úřad jsme se do toho takovýmhle způsobem aspoň směrem k těm obcím. Jinak jsem tam ještě zapomněl vám ukázat zase v Sáne, když se dělala pozemková úprava, tak se dělala obslužná komunikace mimo obec. Tak zase tady od toho podniku vidíte zemědělského, že to vede sem a k těm cestám už, který jsme tu vybudovali, a je obslužnost vlastně celého toho území mimo tu obec. Takže to je pruh, a tohle je ještě zajímavá výsadba, taky něco jiného, taky něco zvláštního. Zase je to linie, ale jsou to naváděcí pruhy pro zvěř na ten podchod pro ty zajíce a pro ty bažanty a možná i srnka, že tam proběhne. Stopy tam jsou v zimě, když na to koukáme, vidíte, že ty pole velký jsou rozdělený takhle a je to přímo na ty podchody pod tu dálnici. Tady je to doplněné, ještě místní zemědělci to doplnili biopásy, takže vidíte ještě 10 metrů podle té naší výsadby, tam je ten biopás, který je dotovaný, takže tu funkci vlastně té zeleně to trošku podpoří, protože to se neborá, že to se jenom poseká dvakrát a dostanou za to nějaké peníze od státního zemědělského intervenčního fondu na dotacích. Takže doplnili tu naši zeleň vlastně, aby jsme takhle tu zvěř naváděli. My jsme si mysleli, že to asi žádnou funkci mít nebude, protože když se říká, že ta srnka by měla prolíst, takže potřebuje kolem sebe větší místo, ale když jsme tam pak v zimě šli, tak jsme tam ty stopy viděli a docela to fungovalo. Takže to je zase úplně jiný systém výsadby a to by bylo zatím všechno, jak jsme na tom s časem. Jsme tak akorát. Mám tam ještě tu vodu, ale tu vodu už asi nestihnem. Chcete vodu ještě? Ono to teda vememe hopem. Tak vám ukážu vodu. Ono se tam něco opakuje, takže to vememe rychlejc.
Takže voda. My z takového jednoduššího hlediska to dělíme si, říkáme si, jsou suchý nádrže a jsou nádrže, ve kterých je voda furt, že jo? A jsou nádrže, ve kterých voda jenom někdy a moksady, tak to s takovým jednoduchým důvodem to dělíme na ty, kde ta voda je a kde ta voda je celý rok a kde ta voda je jenom někdy. Takže ty poldry dáváme do jednoho pytliku, všelijaký ty záchytný hrázičky a takovýhle věci. Tam ta voda dlouho nevydrží, ale aspoň po část roku tam je, nebo v těch moksadech. Zatímco ty druhé jsou ty rybníčky a ty nádrže, ve kterých ta voda je furt. Takže já vám to zas na příkladě té naší pobočky jedné, kterých je 64 v celé republice. A všechny takhle pracují ještě líp než my. Takže jenom když tady tu část té naší práce vám takhle ukazuju, tak si vemte to množství, že je to přes 2 miliardy ročně, který do té krajiny jsme schopni přes ty pozemkové úpravy dostat. Takže samozřejmě tohle je suchá retenční nádrž, kterou když jsme vybudovali na Dubečnu, zapadne do té krajiny nejlíp. Nejlíp zapadne do krajiny, vidíte na tom projektu, že je součástí nějakého biocentra. Takže ono je úplně jednoduchý výpustní objekt s kontrolní šachtou, úplně jednoduchá hráz sypaná z místní zeminy, jednoduchý bezpečnostní přeliv díky tomu těm zatravňovacím dlaždicím. Trošku jsme měli strach, že nám je někdo ukradne, protože v Sovenicích nám je kradli na obtokovém kanálu, který jsme vybudovali, ale pak jsme zjistili, že tam zůstaly ty prasklí. Tak ten projektant povídá, musíte je rozbít všechny. Tak tam dali nový předkoloudací a do každý bouchli kladivem a už tam zůstali, takže nějakým způsobem jsme si poradili, aby je někdo neukradl. Ale je to škoda, no. Ale tady to bylo na tom Dubečnu, to je obec Kněžice, to bylo tak daleko v té přírodě, že to tam zarostlo, nikdo to neviděl, vidíte projekt té hráze, velice jednoduchá stavba. Velice důležitá věc je zaústění drénu, aby se nám to tam nepodmáčilo, aby jsme ten polder napustili vlastně tou vodou z těch polí a zadrželi jí tu vodu hned na začátku. Vidíte, že to je něco do hektaru velikosti s tou hrází a vidíte, že hned další rok už to bylo takhle plný. Ještě to nezarostlo ani a už nám to přetejkalo vrchem, takže to je klasický polder, který normálně funguje, jednoduše udělaný, stál pár šupů a vidíte, že to funguje i v létě, když jsou přívalové deště, tak to byl ten kolega, co se tam koupal. Tady je to i v roce 2013 v tom přívalovém dešti a tady pak vidíte vlastně, jak to zapadne do toho biocentra, když je to suchý. Tady je ta hráz, tady je ten přepad. V té přírodě to není vidět vlastně a zadržuje to tu vodu, čili pomáhá to té krajině. Kdyby těch polcíků bylo víc v každém tom katastrálním území, tak se ty vody dole nemusíme tolik bát. No, něco jiného je potom už protipovodňová ochrana, ale taky to děláme. Tohle je protipovodňová ochrana obce Sovenice, čili to je taky poldr. Už je to poměrně větší hráz, už je to samozřejmě železobetonový objekt toho požeráku s tím bezpečnostním přelivem. Čili to už stálo i víc peněz, ale samozřejmě něco jiného je zadržení jenom té vody a něco jiného je ochrana majetku těch lidí. To znamená, tady vidíte, že v tom plánu společných zařízení v té pozemkové úpravě to vypadalo jenom takováhle malá modrá tečka. Samozřejmě ta projekční dokumentace už je trošku jiná a složitější. A když se to začalo stavět, tak už jsme si říkali, že je to takový malý Gabčíkovo, protože jsme nikdy v životě takhle veliký betonový objekt nepostavili, takže nakonec to teda ukážu vám pak na závěr ty obrázky, tohle je po výstavbě, ale to protipovodňové opatření není jenom jeden polder, ale tady vidíte tu obec Sovenice a ta modrá tečka je původní trasa toho potoka, kdy docházelo teda k zaplavení té obce každý jaro. My jsme teda udělali takzvaný obtokový kanál, který jsme vedli takhle, je asi kilometr dlouhý. Je tady rozbočovací objekt, kde většina té vody jarní, když naprší, protože tam už jsou kopečky směrem k Boleslavi,
tak nateče do toho kanálu a obteče vlastně tu obec dokola a jenom to, co tím rozbočovacím objektem neprojde, se dostane vlastně před tu obec a tam to zarazí ten poldr. Čili takhle funguje vlastně ta protipovodňová ochrana nejenom nějakou hrází nebo nejenom nějakým tím, ale především hlavně tím obtokovým kanálem, aby jsme tu vodu dostali pryč a nenechali jít jít do té obce. Ale před tou obcí, protože někdy, když ten příval je hodně veliký, tak to přeci jenom chrstne, tak od toho tam je ten poldr, aby to zachytil. A vidíte tady to, kdyby to neposekali, kdyby jsme jim neřekli, že tam přijede nějak někdo se podívat, natáčet, tak by to obec neposekala a to už skoro nebylo vidět potom, když to je. I ten betonový objekt prostě zapadne, vidíte, že i ty kamenné přehy prostě takhle zarostly, takže to nakonec i do té přírody, ten kus betonu, který bychom tam neradi viděli vždycky, tak tam docela zapadne. No a tohle jsou už ty nádrže s tou stálou hladinou a to už jste viděli v těch Oťovicích a tohle je nádrž v Zápech. Tady jsme nepřekládali takovou zajímavost, nechali jsme tam sloup vysokého napětí, udělali jsme k němu poloostrov, protože za přeložku toho napětí, protože je tam rozbočka ještě, chtěli asi 160 tisíc a pro nás už to byly více náklady, které by jsme my do smluv nedostali, takže by to byl problém, tak jsme to řešili tímhle způsobem. Takže jenom taková raritka, dneska to tam vypadá takhle, je to poměrně pěkný, ale je to klasický rybníček už, ale zadržuje vodu v krajině, takže což je to důležitý. No a ještě u té vodní nádrže v Oťovicích vidíte, že ten výpustní objekt, že jakmile už je to větší rybník, tak tam samozřejmě má starosta už ryby a už to má pronájmu. Trošku tam byla zelená voda, protože tam bylo dost jílu, ale postupně se to taky vyčistilo. Za těch 4-5 let se to vyčistilo, je to pěkný rybník. Takže tolik asi ode mě. Tohle jsou ještě nějaké další moksady, to je právě podle plánu společných zařízení vybudovaný ve Velelibech rybníček, ale vlastníkem pozemku. Získal si tu dotaci, dokonce i projekční dokumentaci, nechal si to zaplatit z Fondu pro revitalizaci vodních toků tenkrát a vybudoval a revitalizoval tu říčku, která tam teče podél, to je Liduška. Tady vidíte, že malinko začíná jako zase melandrovat, protože to byl jenom příkop, že jo? A k tomu si tam ještě vybudoval teda ten svůj rybníček a nějaký to svoje biocentrum a tady ten lísteček, to je znak jeho firmy, takže si tam dal něco svýho taky, ale má to na svém pozemku, je to v souladu s naším plánem společných zařízení a my jsme to nemuseli realizovat, protože nám by to trvalo za dalších 5 let a on si to udělal hned. Takže rychle dotazy. Takže 64 pozemkových úřadů, všechny takhle pracujou. Takže za každým je, když se podíváte nahoru na tu výstavu, na tu zahrádku, tak tam vidíte spoustu těch společných zařízení vybudovaných v rámci pozemkových úprav. Takže, jak jsme s časem? Dobrý. Máte někdo dotaz? Můžu teda já? Nebo? Mě by zajímalo, jestli když to voda stejká z těch silnic, jestli třeba nevadí tu solení těch rybníčkách. No tak, asi to vadí. Asi to bude vadit určitě a vadilo by to každému, že jo. Ale asi je to takový, není to tak velký množství, že by to tam spíš jde od těch asi lapolů, aby tam nešla ta ropa, nešly tyhle ty věci. A ten lapol poměrně dobře funguje, takže my jsme u toho jezírka vlastně to napojili vlastně na tenhle ten potůček, který je jakoby napájený tím lapolem od ty dálnice, ale ta sůl nás ani nenapadla v tu dobu, ale ryby tam jsou, takže ono taky asi, než to doteče do toho rybníčka, tak se ta sůl taky možná někam ztratí. Nevím konkrétně, ale určitě by to škodilo logicky, i když zase v moři jsou živočichové ve slané vodě, že jo? Takže těm to zase nevadí. No.
No, ještě. Já mám teda dotaz, když stavíte ty biocentra, tak jestli potom následně monitorujete nějakou změnu mikroklimatu, nebo jestli se jedná skutečně o nějakou erozi, nebo jestli jsou ty výsledky někde hmatatelné potom? Tak určitě, tak dneska jsem dopoledne jezdil se studentama z Zemědělské univerzity, každoročně u nás jsou na exkurzi a zrovna v těch velelibech, tady na tomhle biocentru, tak jsme viděli dvě korotve, což byl docela u nás na okrese zase po dlouhý době docela dobrý zážitek. Čili nejenom bažant nebo zajíc, srnka, která je vidět všude, nebo muflon kolem Mochova, ale i korotve jsme dneska dvě viděli. Tak já si myslím, jednak to vidíte všichni sami třeba na množství těch lišejníků a množství těch zas, který se v současné době projevují, nebo i těch houbových chorob, to znamená to padlí na těch stromech, to je jednoznačně takovej efekt, taková známka toho, že to prostředí bude malinko čistější, že už tam ty síry nebude tolik, protože dřív třeba jsme toho padlího tolik neměli. Že? A dneska je to vidět prakticky na všech stromech, že to začíná být moučnatý a že tam ta houba prostě roste. A i na těch lišejníkách, že jich je podstatně víc, i jsou na těch stromech, takže asi ty síry už v tom nebude. A samozřejmě to je otázka CO2 a otázka kyslíku, že jo? To znamená jakákoliv zeleň, která produkuje kyslík, je asi pro nás důležitá. Máte někdo ještě? Můžu ještě jeden já. Sázíte taky ovocné stromy? Nebo jsou to jenom? No, dobrá otázka. Vznikla taková skupinka, která se tím teď na výzkumáku v Průhonicích zabývá, protože dřív těch ovocných stromů kolem těch cest bylo hodně. My máme takovej trend sázet původní kultury, to znamená, my když tam zatím jsme dávali nějaký ovocní stromy, tak to byla třeba třešeň ptačí nebo kdoule, nebo prostě něco původního, co se prakticky nedá moc jíst, ale v té přírodě to vydrželo. My jsme v Sovenicích nasázeli nějaký třešně, nějaký hrušně, nějaký blůmy, nějaký slivoně, protože jsme to tam chtěli zachovat u vedlejší polní cesty, docela se to povedlo. Je s tím nesmírný problém, protože ty ovocní stromy strašně chutnají těm srnkám a těm zajícům a oni jsou schopní to prostě celý sežrat. My jsme si do každého toho biocentra od pana Cerhy vždycky na podzim vzali, co mu zbylo, třeba 20 hrušek nebo 20 jabloní a vysadili jsme si to tam, až tam budeme se podívat někdy, že si tam utrhneme něco, že si tam něco dáme, jak se sundal plot, tak to okamžitě zlikvidovali tyhle ty zajíci a mohlo to být nadcený čímkoliv a mohlo to mít i svoji ochráničku, ale oni si to zvednou prostě a odrbou to a zlikvidovali to. Takže v těch biocentrech nám to nevyšlo, ale říkám, jdou nám tam třeba lísky. Takže aspoň osíšek si můžeme utrhnout. Jo, ale kolem těch cest ty ovocní už se teďko sázejí hodně. Jako je to takový trend, aby se to trošku do krajiny vrátilo, když jde s tím kočárkem, aby si mohla ta maminka utrhnout to jabko třeba a ochutnat. A není to u silnice, je to u polní cesty, takže to i nebude v tom tolik toho volova nebo trošku těch nečistost z těch aut. Se ví,
Tak určitě to záleží na tom, kde se ta pozemková úprava dělá. Když ji budu dělat někde na Šumavě nebo v Českém ráji, tak tam ty zeleně je tolik, že je zbytečný tam nějakou další, dejme tomu, sázet, když to u nás zrovna v té zeleni trošku pokulháváme. Ty rybníky se taky kolem Poděbrad, byl největší rybník Plato, že ještě v 17. století, který se zasypala jenom proto, že se pěstovala cukrovka, tak se tam začala pěstovat cukrovka a já nevím, 300 hektarový rybník zmizel, takže ty prvky z té krajiny u nás vymizely, tak my se zase opačně snažíme je tam dávat. Ale každý ten plán společných zařízení je to stejný jako ten územní plán. Musí projít tím schvalováním všech těch orgánů, tak jako územní plán, to znamená i to životní prostředí, i nám to tam odkontrolují, jestli je to v souladu s tím územním systémem ekologické stability, který je vypracovaný nějaký nadregionální nebo místní přímo už. Takže my jsme povinni se tohohle nějakým způsobem jako podkladu držet do toho plánu, protože jinak by nám toto životní prostředí ani neschválilo. Čili u nás, když dokážeme nějaký hektary vyšetřit pro tu zeleň, tak je na to dáváme. Ale naopak se nám v Bobnicích stalo to, že jsme si říkali, to biocentrum má mít 20 hektarů přibližně, aby plnilo svoji funkci efektivně. Tak jsme vyčlenili 20-hektarový pozemek, převedli jsme ho na ostatní plochu, ale nechali jsme udělat projekční dokumentaci na výsadbu, sehnali jsme prachy a třikrát jsme byli na zastupitelstvu a jeden ze zastupitelů je šéf akciovky a starosta povídá, my to nechcem sázet. My to máme pronajatý, těch 20 hektarů, to je jedno, že to je ostatní plocha, akciovka na tom má pšenici, dává nám 5 000 nájmu z hektaru, pro obec je to 100 000 čistá ruka do pokladny, my žádný biocentrum nechceme. Proto teda od té doby opačně šéf akciovky povídá, my na to bereme dotace, já mám 6 000 hektarů dotaci, ještě na tom hospodařím, my to taky nechceme a bylo hotovo. Předali jsme obci projektovou dokumentaci a v životě se to tam nevysází. Proto jsme šli tou cestou od téhle doby, to se nám stalo někdy po roce 2000 a od té doby děláme radši menší ty biocentra, protože ty nikoho tolik nebolej, když už je vysadíme a donutíme i tu obec, když je to na jejich pozemku, že jim to tam vysázíme. Musíme to podmínit vždycky, protože ten plán společných zařízení, jak jsem říkal o tom, je daný prioritama a tu priority si dává zastupitelstvo obce. Samozřejmě se nám po 4 letech třeba vymění a ty priority jsou trošku jiný, tak se to zase mění. A většinou chtějí stavět ty cesty. Tak my vždycky je nějakým způsobem, aspoň řekneme dobře, tak uděláme tuhle cestu, ale podle ní musí výjist ta zeleň, která je tady. Tak aspoň tímhle způsobem se tam k tomu dostáváme, aby jsme tam tu zeleň aspoň podél těch cest a případně pokud je tam někde to biocentrum, tak řekneme, no ale tak ještě k tomu uděláme to biocentrum. Tak takhle vlastně musíme nenápadně ty zastupitele k tomu dostrkat, aby s tím souhlasili. Jinak, jako říkám, pro ně je priorita cesty. A to je to, co nám je vyčítáno, že asfaltujeme republiku a já nevím, že zvyšuje teplota u asfaltu, čili proto zase děláme i ty kolejové cesty a děláme i ty penetrované nebo ty travnaté.